Kolik máte másla? Mám hodně másla, mám tunu másla. Máme hodně másla. Vy máte tunu másla? To je no, takový ten vtip, ne, takový ten starý. Jestli máte tunu másla, tak to si přijdete na pěkný prachy dneska. Já jsem strašně bohatá, to je jasný. No jestli máte tunu másla, tak jo. A jste říkal, že do toho dáte nějaký prachy. Tak... No já o tom uvažuji, že bych investoval do másla. Myslím, že to je rozumný. Ale na druhou stranu, tak byla to období zdravé výživy, kdy se jedli rostlinné tuky a lehký tuky se říkalo a tak dále. Ale on to teď skončilo. Globálně smetana začíná být hit, dojde smetana, se připravte. Dobře. A já myslím, že perspektivně, co už vůbec nebude k sehnání, bude bůček. Protože to jste zachytila, že teď je nová teorie, že ty tuky neškodí, že škodí cukr. Ano, já to vím. Já se tomu trošku jako věnuju, tak trochu, ale jenom tak, jenom trochu. Jo? Tak ano, ale já ty jako trendy, já se tomu vždycky trochu posmívám, protože asi si myslím to, co si myslí vaše maminka, že jsou takový vždycky nějaký boomy a no, říká no, se jsou... přesně, že tohleto a za dva roky je to úplně jinak a takhle to se vším, tak tomu se nedá tak úplně věřit, že jo? Dobře, a takový vaše doporučení základní stravovací? Jako... Že máslo je dobrý. Máslo je dobrý, sádlo? Sádlo je dobrý na mazání. Taky? Na takový jizvy a no, tak. A je něco, co no, myslíte? To je sádlo. Na jizvy? Ano, sádlo je takhle, že se najím a zároveň se celý promažu. Takže se jako neprovrásním vůbec vlastně. No, přesně tak. No a je něco, co byste nedoporučila? Já jsem si to představila. Dobrý. Vy jste si mě představila nezbrásněnýho, úplně jste vyboukla. Jak se takhle sádlíte a jak jste... Mě mazala sádle maminka. No, teď je to vidět. No. Teď vůbec... Já právě mám pocit, že bylo starší nějaký to máslo, nebo sádlo. Ale a je něco z toho stravování, co byste nedoporučovala, nebo o čem si fakt myslíte, že není dobrý? Myslím si, že ten bílej cukr je fakt trošku složitý, no. Jo, no. Jako a hnědej nevadí, jo. Je lepší jakoby ovocnej, no prostě ten bílej cukr, to je taková záležitost v poslední době, ono to dřív tak nebylo. Myslím si, že docela škodí, jako normálně rozumně si myslím, že se dá jíst, ale tím, že se dává úplně do všeho, stejně jako u nás jakoby mouka, proto je takový problém s tím lepkem, tak je to zbytečný a má toho člověk v sobě moc, no. Tak to je tak nevím, jediný, tak ale tak všeho jedno směrou, z řešení že... je nejíst teda vůbec. Ne, to by mě strašně nebavilo, to je vůbec to je hrozný. No, no ne, ale tak prostě... to byl ten hlavní důvod, proč jste se zase stěhovali do Prahy? Byl, protože to prostě vlastně do té doby to bylo fakt hezký a vlastně klidný a takový, ačkoliv s těma dětma a tak, ale nějakým způsobem jako odpočinkový. Ale když takhle cestujete prostě třikrát za den Praha, tady Mníšek pod Brdy nebo co ten směr, tak to začne být únavný hrozně, jako, že to přestane být ta radost. Tak když ty věci přestanou být radost, tak... Vy jste hrála, to je taková zajímavá věc, vy jste hrála celý sady princezen. Že jo? Máte to spočítané, kolik princezen jste hrála? Nemám, mně to nepřišlo, že jich je tak moc. Já vždycky jo. Bylo princezna Linda Rybová. To je hezký, no. To bylo dobrý v období. No, ne. Určitě, no, tak možná taky to, proč jsme se nikdy nepotkali jako herci, ale protože já jsem ve svých rolích s princeznou nikdy nepřišel do styku, ale... Ale buďte v pohodě, třeba můj manžel vždycky hrál ty zahradníky, anebo takový... No zahradník je ještě dobrý. Zahradníky, já se totiž třeba jako dítě, vás si taky pamatuju, to je jasný, že jo, ale... Proč je to jasný? No, že jste byl prostě výrazná postava pohádek. Myslíte to období, kdy jsme byli oba děti, jako? No, no. No. Ale nic, no prostě... No, hrála jste jednu princeznu za druhou, že? No, hrála. Jsem princezna si... Nemá to nějaký psychický dopad na herečku, když takhle hraje princezny, tak je jasný, že princezna má být vždycky krásná, půvabná, princeznoidní. Teď nevím, jak se z toho mám vymotat. Jako. No jestli vás to neskazilo. Jako. Jestli mě to neskazilo, to já no. Nevím. Já jako samozřejmě bylo tady z toho období, že už, to tak, já myslím, že v Čechách to tak bejvá, že vždycky se někdo zařadí do nějaký škatulky, vy jste taky měl pěknou škatulku. Já jsem takovou. V hrusní krabici jenom. Ale to tak je s hercema vůbec. Je, a tak se na tom furt trvá a mně to přijde otravný a vlastně nudný. Tak to jsem měla takovou škatulku princezen, pak jsem měla takových jako hodnej holek, pak jsem byla zase 10 let pořád jakoby mrcha právnička a tak to tak je... A teďko? Teď nevím.
Nevím, tak je to takový pelmel. Pelmel? Pelmel. No ale tak... Musím říct, že je to trošku nebezpečný, že vím, že v nějaký jako době, že takhle fotili ten náš dům, takhle psali ty popisky, co jsme teda teď dali znova. Dobře. Pak to jsme si udělali ale rekapitulaci. Dobře, rekapitulaci. Já bych chtěl, abyste mi vysvětlila zdroj peněz. To, tady, jako oni oba pracují, no tak nám vysvětlete, kde jste na to vzali. No. Nakradli jsme. No ale co jste chtěla říct? No nic, chtěla jsem říct, že je to prostě jako nechutný, když takhle někdo váš domov různě zveřejňuje a napíše tam popis cesty, jak se tam z Prahy dostanete, kde máte zahnout. No. A pak napíše, že tam jsou děti sami, že pláčou za dveřma, že vy tam nejste a tak, což se stalo. Tak jsem si říkala, že to je skvělý jako pro nějaký zloděje, úchyly, že to je výborný, že vám takhle ten bulvár jako přesně tak, no. Tak takhle je to vtipný, ale jinak je to prostě nechutný. A tak nechutný, to asi ne. Znáte, ne? Znám to důvěrně. Taky zdroj peněz chtěli doložit. Ne, u mě se rovnou bude, že jsem všechno ukrad, ale... A nebo že jsem k tomu přišel. A taky psali svinstva ohromný a rejžuje celá rodina a tak dále. Tak je to lůza, od tý nečekejte nic dobrýho. Já nečekám. Ale... To fotila Míša Karásková, taková... No ale vy taky hrajete tady v té televizi, hrajete v Kuřeti, že jo? Ano, v Ohnivém Kuřeti. V Ohnivém Kuřeti, co tam hrajete? Tam hraju, to je vlastně... Malvína je, jako kdybych řekla blázen, to zní jako, nevím, ona je taková specifická a speciální. Osobitá, no? Se říká. Je asi osobitá, já jsem... Svérázná, když jsem dostala ten scénář a ona tam pořád říká jakoby svýmu muži, kterýho mi hraje Michal Suchánek, s kterým teda hraju strašně ráda a fakt se jako bavím. To věřím. Myslím, že to je první seriál, u kterého se fakt jakoby bavím. To jsem ještě nikdy, no, jako se říká, ne vždycky, protože seriály jsou taky, jaký jsou, a občas jsou náročný a únavný a tak, ale prostě s Michalem je to srandovní a nehledě na to, že tam je hrozně improvizací. To se taky u seriálu jako nestává. Stává, není tak. Že improvizujete a vůbec nevíte, kde to skončí. No, nicméně Malvína, když se ptali, jaká je ta postava, tak asi je to jedna z mých prvních postav jako v televizi, která je vlastně, nebo jako já jsem se snažila, aby byla trošku vtipná, nevím, jestli se mi to povedlo, snad. Počkejte, no, už jste chtěla být vtipná. No, chtěla jsem, aby byla taková. Já myslela, že se na to chystáte teprve. Ne, už jsem si s tím začala. Jo. Ale ne, ona prostě, chápejte, tam v tom scénáři bylo, že říká tomu manželovi. Promiňte, já vždycky pokyn, chápejte mě znervózní. Dobře. Že to vypadá, že do té doby mi to nešlo. To... Ale pardon, já jsem vás nechtěl vyrušit. Ale ne. Jedu na plný pecky, mluvte. Já taky. Já se snažím. Takže oba hoříme, já tak zkusme, co z toho bude. Se teda pochopí. No tak s tím pojďte ven. No nic, že to jsem do té doby nehrála. A ona právě říká třeba furt tomu manželovi Kopříku, Petržílku, Brutnáčku a tak. Já jsem si říkala, jestli jako někdo normální, jako takový takhle existuje. Takhle oslovuje manžela. Přesně tak, že člověk vždycky hledá ty postavy. Jako no normální nějakým, být nemůže, jestli jak oslovuje manžela. Právě, že není úplně normální, tak já to prostě tak hraju. No to jsem chtěla říct a vlastně mě to jako baví. A tam se nějak vysvětlí, co ona má za poruchu časem potom? Ne, no, ne, že mu říká Kopříku jako nebo co? Nedefinovalo. Ne, to, neví na, se na to no. Teprve dojde jako. A uvidíme. Mě to zaujalo, jak postavuje toho manžela, protože to ukazuje. Na druhou stranu je to spojené ale s přírodou, jak je vidět. No právě, ona je taková právě jako biožena a žije ten zdravý život a tak. No, no tak dobře, tak to máme pubertu. No tak tohleto puberta, nedávno jedla nějakou ovesnou tuhletu kaši, ne, krupicovou kaši. A já jsem jí udělala, bylo v tom všechno to dobrý mlíko a to biomáslo, tyhle ty věci a prostě to. A ona si přečetla na tom pytlíku, že ta krupice je prošla. Asi dva dny, jo, bylo to fakt o dva dny. Říkala, to jíst nebudu. Já jsem jí říkala, prostě to jako není to jenom, že dva dny to u krupice, to je jenom taková mouka suchá, to jako vůbec nevadí. Moucha dny letě no, jeden za druhým. Než se podíváš, tak je pátek, jako... Ne, a teď jsem jí to fakt jako vysvětlila, tak jako po dobrým jsem jí to rozebrala, že to je jakoby doporučená doba trvanlivosti a všechny tyhle ty věci. Pak už jsem byla trošku jakoby naštvaná a tak, už jsem trochu jakoby sílila v tom a říkala jsem si, že to zřejmě nevydržím. A ona furt říkala, že to jíst nebudu. Já jsem říkala, Rozo, to budeš jíst. A ona takhle jedla tu kaši a začala dělat mlejny, jo, s tou kaší. Takže ta krupicová kaša jako lezla z té pusy. A já jsem si říkala, to je hezký, že na mlýně jste se naučili takový. Já jsem
Mlýny z kaší, jako. Mlýny z kaší, já jsem si říkala, že to asi nevydržím. A tak jsem už viděla sebe, vlastně jsem začala něco křičet o dětech v Africe. Ano. No to je beznadějně. Že mají ten hlad, jako, a pak už jsem viděla, jaký tady vlastně... Tady máme dětičky, to byly ještě mladší, že jo? No tak... To byly ještě mladší. Tak to nedořeknu prostě. Nedořekněte to. Tak to nemůžu vlastně, no můžete. Nic, no, tak jsem pak musela odejít z domova, protože už jsem viděla vlastně, že takhle tu ruku, tu hlavu její beru a dávám to do té kaše. Ale... Prošlá budeš ty! Jsem to neudělala a šla jsem se projít. Normálně jsem musela odejít z domova a tahle historka teda nekončí, protože teď jsme byli v zoologické zahradě převčírem. To jsou hrozný věci teď. A počkejte, a já jsem to jste byla s touhle pubertání. Jo, ona chodí do zoologické ještě. Jo, byli jsme takhle všichni, celá rodina. Jo, celá rodina. Bylo to hezký. To je hezký. A jako vtipný to bylo. A já jsem nějaký tohle sušený ovoce a oříšky a tak ona to chtěla, tak jsem jí to dala. Ona mi vrátila takový jako nechutný prášeček, jako že to všechno vyžrala. Já jsem jí říkala, Rozo, co to je? A ona mi říkala, máme, prosím tě, rodiče v Africe by za tohle byli vděční. No. Jako, že to můžete poslat. Ale to jsou nutriční děti, jak já říkám. Oni vezmou jídlo tak, že neřív si čtou půl hodiny. To složení. To složení a pak udělá takový, pane bože. A my se zeptáme tak zvídavě, co on řekne, těch sacharidů, jo. A oni s náma rovnou jednají, jakože jsme takový jednoduchý všežravci v podstatě. Zatímco oni jedí lidskou stravu, tak a tohle ty prošlý data, tam je jediný řešení, někdy se dá přimáznout tam datum. Dobře, já proberu tu takhle, skřínku. Když je tam měsíc římsky třeba 10, tak se nedají. Dá udělat 11. A dát toho se k snídani. Děkuju, tím, jestli si toho nevšimne. Děkuju za radu. No. Mě volal si ve 2 hodiny, že k obědu dostal koprovku, přitom si zmáčknul něco jiného. Jak zmáčknul? Ve škole, ve školní jo, den. Já myslel, že máte doma nějaký automat. Ne. Jsem se úplně závistí rozhozel. Si dám koprovku a mají špagety. A prosím vás, takový ten servis té hospody? No to já jsem právě ten automat. A jste schopná to zvládnout? No právě, že jakoby vlastně jsem to zvládala, ale teď se občas bouřím. No jo. Tak jsem automat, který se bouří. Jakože třeba, když mi právě volal jakoby ve 2 hodiny odpoledne, že nemá, že má strašný hlad v té škole, protože to... A křičel na mě, že mu mám okamžitě donést do školy něco k jídlu. No jestli má hlad. A já... tak jo. Tak je to jasný, ano. Prostě má hlad, no. No tak ale... Ano, vy může máte hlad v tu chvíli. No já bym ale kdo jiný než maminka, když mám hlad? Já to chápu, no tak jenom jsem se mu snažila jemně vysvětlit, že teda já nemám čas, že zrovna jsem v práci a že mu nemůžu... Že zrovna oběd vám, je dobrý. Že mu nemůžu... Teď nemůžu drahoušku oběd vám a nemám na to čas. No. Tak on je takový. A počkejte, on volal ze školy? Ano, volal ze školy, půjčil se normálně od družinářky jako telefon. A on neměl svačinu nebo co? Měl, ale tu všechno, to jsem říkala, doje si svačinu, držel jsem všechno snět, mám strašný hlad. Tak měl malou svačinu? Měl velkou svačinu, ale dostal k oběru koprovku, kterou prostě nejí, že jo? A jo, on jí nejí. On jí nejí. Takže takhle. Neměl ten oběd a já jsem mu ho měla jako okamžitě přinést do školy. Čímkoliv. No, promiňte, a vy, když máte hlad, tak jste jako hodňoučka? Tak nevolám mamince, že mi má přinést. To nemyslím, tam, ale že... celkově, jako máte dopad na vás nějaký? Jako umím to chvilku vydržet. Chvilku, jak dlouho asi? Tak třeba i den to vydržím, když jako to den třeba nestíhá. Vydržíte mít hlad? No, ale jeho jsem prosila jenom o hodinu, jo, že za hodinu a opravdu za hodinu vím, jsem ale... přijela ke škole a měla to není jsem to... rovnoměrná hodina, ten hlad se stupňuje. Zvlášť u malých chlapečků a i u velkých no, i u větších můžu. Kluků, jako. Kluků. Ten hlad se stupňuje. A jako víte, co člověk dokáže ve vsteku během setiny vteřiny. No, takže hodina strašný. Je najednou strašně no. dlouhý prostor. No a váš manžel nemá s hladem problém? Ne. Nemá? Ne, on je s hladem úplně v pohodě. A fakt teda, on je takový... A jak to víte? On to říká, no tak možná to hraje. Jako, on si posměl, la, mám hlad, ale mi dobře. Ne, já jsem taková, tohle, a pořád on má právě jí, a jako já třeba vařím a tyhle ty věci, já se o ní starám hezky, no, sádlem ho tak mažu. On možná neví, co to je hlad, ne? Možná neví, co je hlad, protože já mu pořád takhle něco jako podstrkuju. Jo, vy jste tenhle typ?
Jako většinou tam něco je. Jo. Mhm. No. Mm. Závidíte. U nás většinou nic není. Tak ale pak... vzpomínáme, že tam bylo, no, ale... Ale vy jste teda tahle ta, co pořád podstrkuje něco, nemáš hlad? Ptáte se dokonce, nemáš hlad? Jako, no. Jo? Ještě furt to dělám? No ne, oni jsou ženy, co se vůbec neptají. Jo. Že řeknete, já mám hlad a oni se úplně vyděsí, co se stalo. Cože? Ale pak je tenhle druhý ty, co se furt ptají, nemáš ne, hlad? Ne, tak já se neptám pořád, ale má se zeptám a tak. Jako bys, no, no. Ale on je takovej v tom... Čišmera, to jsou strašný vyhlídky, no, ale dobře. No tak, když máte tři děti, oni se o vás postarají. Jo, někdo třeba, jo, to oni nesnášejí tyhle ty řeči, znáte to? Znám, znám. To úplně nenávidí. Ale oni vám pak řeknou pravdu, že se o vás starat nebudou, abyste to neříkala, ale... Druhá věc je, že když jsou tři, to je docela dost. Takže je třeba jedno z nich. Ono to vyvolává tíseň pak i v tom prostoru trošku, což může vést k tomu, že si to usnadnějí tím, že právě těm rodičům doporučují, že by bylo dobré, kdyby žili na venkově, no. Ale vám by to nemělo vadit, ne? Tak ne, mě to nevadí. Rádi. Jakoby oni vlastně, oni tam chtějí žít, jako oni se chtějí přestěhovat, no. Takže... Myslej si teď. No, chtějí tam žít, mají to jako v plánu, že tam budou bydlet. No, bydlet je dobrý, ještě jestli je tam nějaká práce, že jo, pak ta doprava. No, to o tom nemluvěj. O tom se nemluvěj. No. To se zjistí až večer, když se jde na nákup, že tam je jenom les. No. Tady nejsou obchody, člověče, nikde. To je ale pravda. Tady, to vypadá, že autobus tady vůbec nejezdí, protože tady nemá stanici ani, no. No, ale oni mají taky jakoby ten servis, že jo, tak tyhle věci vůbec oni nemůže. Ne, to jsou prkotiny a přijede, je to prudírná jako, o tom no, jasně, co je jasný. Pardon, to jsem se chtěl zdát, vy jste takovej na tyhle ty věci, na to vizuální dost pintlík, že jo? To ani ne, spíš mě jako baví jako experimentovat, zkoušet jako různý věci. Ale myslím, ty klipy a všechno je to takový jako vizuálně dobrý. Děkuju, děkuju. No. Jak který teda musím říct, jakože někdy mě na tom úplně tolik nesejde, ale jako jo, někdy se snažím samozřejmě, aby to bylo... To a i tak jako tančíte do toho, že jo. To, a teď je doba, no tak aby nám to vydrželo, protože kdyby to vydrželo, tak to máslo by bylo chytlavý asi. Nebo s čím byste tak jako cítil, že to lidi chytlo? S čím já jsem chci... No takové, tak, jako, no. Že jste si říkal, tenhle text je bere, nebo když to zpíváte na koncertě, nebo tak, tak... Tak oni jako vím, že lidi hodně chytli ty bomby, ale teďka už to není úplně aktuální, si myslím zase řešit jako bomby a tyhle ty věci. Proč myslíte? No, nevím. Jakože bomby obecně není teďka úplně to nejlepší téma. Jako dokonce no takhle, dělali... jako, že budeme mít opravdu, jo, že hrozej pravý bomby, tak nemá cenu dělat si bomby jako takhle písnička. Dokonce jsme udělali jako nějaký trička, tenkrát ještě, kdy jakoby, lidi nosili jako bomby na tričkách a potom mi říkali, že si měli jako problémy na letišti a tak. Že to nebylo úplně... Jo, no tak oni jsou tam hysterici na těch letištích. Jsou, no. Zvlášť na tady tyhle ty věci. Takže to nebylo úplně jako nejlepší. Takže... No a třeba když vy v tom klipu tančíte a máte takový ty, tak to si na to berete někoho, nebo si to děláte sám? Ne, beru. Já se soustředím vždycky na nějakou věc a potom samozřejmě profesionálové dělají to, co mají. Znamená, že třeba když jde o choreografie, tak si... No jo, dobře, a tak někoho... jak dlouho to nacvičujete třeba tu choreografii pro ten klip? Pro ten klip třeba. Teďka jsme dělali teda jeden klip, kde jsem teda tancoval. Nebyl to právě že úplně nějaký jako, že vymazaný klip, proto oponuju, že ne vždycky jsou. Ne, to tam někdy hoďte takovou někdy flakánu. Tam, že jo, někdy tam prostě jenom tak jako něco z garáže. A to se stalo, a to právě režíroval kámoš, J.K. Sanchez, přišli kámoši, tanečníci a naučili jsme se to vlastně ten den ještě, tak nějak jsem, já jsem dělal jenom jednoduchou tam jako vězíčku, to byla, já nevím, jestli 15 vteřin jako něčeho choreografovýho, jinak to byl bordel. No. Takže ano, to jsem párkrát použil. No, a jenom tak si učině jako dostanu na zem rychle teda jako. No jsou různý způsoby, no, tohle to byl třeba jeden. Když jako toho člověka neznám, nevím, co umí, pán vypadal, že dělá judo podle toho postoje a podle toho, jakým způsobem mě chtěl hodit, tak jsem věděl, že dělá judo a věděl jsem, že obecně judisti moc nezdají single leg takedown, takže vlastně oběma rukama vezmete jednu nohu a vlastně uděláte rotaci pryč od toho člověka směrem k zemi a fungovalo to. Takže takhle. No to jsou různý způsoby, jak to na to no, dělá. Ale tak jako na vystoupení třeba, nebo takový koncertní jiu-jitsu, jako když přijde někdo na pódium, tak jako rychle dostat na zem. Jo, tak je spousta způsobů a jak jsem říkal, třeba zrovna ten single leg, takedown je jednoduchý, znamená jednou nohu, že vlastně člověk jde po jedné noze oběma rukama. A on mě to druhou kopne do držky, ne? Ne, vy tam totiž dáte, a to už tady nechci ukazovat nebo tak, ale vy tam dáte tak jako šikovně rameno. Rameno, jo, a kreju se. Krejete se, on vlastně nemá jak vás kopnout. Jo, abych nebyl zbytek večera na té noze, bo. No dobře, tak vy jste takový všestranný a je něco, co vám nejde? Spousta věcí. S čím se potýkáte? Většina věcí mi nejde, to je právě o tom. Tak vyprávějte, to si rád poslechnu. Ne, tak co vám nejde, s čím zápasíte a máte jako takový pocit, že by vám to mohlo ušít, ale je to tak, zápas. Tak třeba
hudební nástroje. Obecně hudební nástroje, si myslím, obrovský respekt pro lidi, co hrajou na nějaký nástroj, protože tam to funguje tak, že jakmile člověk si to vezme do ruky, tak hnedka pochopí, že to nebude jen tak a že to bude trvat tak fakt záleží, dlouho. Tak záleží, ale co si taky vezmete do ruky, že? Když si vezmete piano, tak to není tak hrozný, jako třeba... Jak pro koho teda tím pádem? Já třeba zrovna piano, kytara, všechny ty věci, které by měly být aspoň trochu jednoduchý, tak já se tam zasekávám a chci, aby jsem postupoval trošku rychlejc a nestíhám to pomalý tempo toho učení té kytary a radši jdu prostě od toho. Takže ano, hudební nástroje... Jste netrpělivý? To právě, že si myslím, že nejsem, ale spíš jsem takový jako praktický. Když vidím, že něco by trvalo až moc času, tak si říkám, hele, máme super kytaristy, Bene, soustřed se na něco jiného. To já si taky říkám. No. A já mám jednodušší. Já říkám, vyprdni se na to, Honzo. To tak, to jsem nechtěl říkat, ale taky a to přespůže. Já se neříkám jen u kytary teda. A učil třeba ještě? U většiny věcí si řeknu, vyprdni se na to, Honzo. Třeba ale skoro prostě nikam to... nejedete už autem? Tak po Praze mě baví jezdit na takové různé... Ne, po Praze, někam, to skoro nedokal. Jo, to jako jo, ale jako já myslel, že myslíte jako řídit nebo takhle. No řídit, no. No jasně, tak to už třeba jakoby, ani moc netop, že vím, že tu hodinu a půl, nebo minimálně hodinu a půl, většinou už můžu strávit nějak efektivně, takže jo. Snažím při tom pracovat na různých no, věcech. Jestli nemáte nějakou metodu řízení ještě taky svoji. To máte to do toho bych se ani nepouštěl teďka, ani bych to tady jako ne... No, že třeba držíte volant jinak nebo něco. Ne, pokud jde o řízení, jako žádná sranda, já si myslím, že by lidi, mimochodem, pojďme to otočit a udělat to jako nesrandovní věc a říct spíš lidem, aby když už řídějí, aby nekoukali do telefonu, aby nekoukali prostě kamkoliv jinam, aby se fakt soustředili, drželi obě ruce na volantu. Fakt, tohle to není sranda, proč se smějete lidi? Ne, já dneska, on vám to chce říct, jako. Já dneska, tím, že nemusím řídit a můžu se soustředit na jiný věci, tak se soustředím na jiný řidiče. A málo... přičte, takhle to mají rádi, no. A málo který řidič dneska, když kolik nich projedou, tak málo který řidič dneska kouká vlastně na ulici. Já jsem, bych kdyby dělal nějakou anketu, nějakou vlastní, tak bych řekl třeba 70 až 80% tam má zapnutý buď Instagram nebo Facebook. To prostě je to tak. Kde? No takhle, koukají na to prostě, přilízení jednou rukou drží. Tam má šalpáku a kouká se, co tam má jako já tam vidím, žádná šalpáka tu není. Ale vy si myslíte, že lidi přijíždějí furt mě na Instagram nebo něco? Jo. To možná v tom vašem autě, ale jinak normálně ne. Rád bych řekl, že ne, ale tady s tímhle tím se budu klidně hárat a klidně udělám jako nějaký průzkum. No tak oni se tam koukají třeba, když stojí na křižovatce. Ne, když jezdí. Já vám říkám, já neřídím, já to vidím, jak to tam funguje. Ano, je to tak. A je to nebezpečný prostě pro děcka, je to nebezpečný pro všechny lidi, kteří... A kudy to jezdíte, že vidíte takovýhle šofér? Všude, jezdím všude, jezdím Prahou, jezdím všude. A všude vidíte lidi, jak si jako postujou nebo takhle jako na sociálních sítích. Ano. No tak to je obdivuhodný, že na to, že to takhle je, tak je málo bouraček vlastně. Tak do tohle to nevidím, ale myslím si, že jich je dost asi. Jako, podle mě není žádný číslo málo, podle mě by nemuseli být bouračky už dneska obecně. No nebudou. Budou ty auta řídit. Když budou ty víte, auta. Jak to bude, to už jsem tady říkal minule. Až se nabořej ty auta, tak ty dva lidi vyjdou a řeknou, jsou kreténi. No, ale... Chcete ještě budem bumbat? Určitě ano. Lindo, nechcete si dát taky, no, že byste si s náma... Musíte novou techniku to, zkusit. A to je úplně jiný pochutnání takhle. A, no ale to je wow. A když vás něco nepříjemně překvapí? Tohle? Tak si pořádně nadechnu se a vydechnu se pořádně, aby jsem se trošku sklidnil a řekl si, OK, jdem to řešit nějak. Dobře, no a teďko... Vy zpíváte, hrajete, to jsme všechno byli. A do toho ještě cvičíte, že jo? Právě teďka... Spíráte různě? No. Ne, to já jsem právě teďka se musel trošičku se víc specifikovat, že ano, nejde toho dělat tolik naraz, takže já jsem cvičil hodně, pak jsem tak nějak si vyzkoušel to cvičení, zjistil jsem jako, co všechno z toho potřebuji vědět a pak jsem se přesunul k těm bojovým sportům, kde jsem zase se snažil trošku se nějak rozvinout dál. Pardon, co jsou teď nový sporty? Bojovým sportům jsem myslel. Jo, bojovým, aha, já si šel k novým. No. K novým sportům. Bojovým? Bojovým sportům a docela nový bojový sport je právě to brazilský jiu-jitsu, kterýmu se venuju. Brazilský jiu-jitsu, jo. A čím je nový? No, oproti třeba jiným sportům, který už tady jsou bojovým sportům, který tady jsou tisíce let někdy, některý, tak tenhle ten sport byl vlastně dodělaný, dotvořený v Brazílii, vzali si judo a jiu-jitsu a spojili to a potřebovali vlastně vytvořit něco, co bude fungovat doopravdy na ulicích, tu nejefektivnější formu boje a tu pojmenovali brazilský jiu-jitsu. A tomu si kabinu 2 roky vlastně. No a už se to použil teda, kromě tady nadrobka našeho, už se to použil někdy? Většinou právě spíš třeba v rámci nějaký třeba pacifikace, já se hodně vlastně třeba na koncertech a tak se občas se stává, že někdo je až moc jako
aktivní a třeba někdo občas vyleze na stage a tak. A tam dostane od vás. A já právě nejsem z těch, co by jako lidi rádi mlátili nebo tak. Vlastně jsem dokonce ještě v reálu nikdy nikoho nepraštil. A to jitsu je právě o tom, že toho člověka dostanete relativně v pohodě vlastně na zem a tam ho kontrolujete, anebo potom můžete uškrtit nebo páčit, jak chcete. Ale spíš hlavně jde o tu kontrolu toho člověka. Dostat ho na zem a tam už si s ním pohledu jako kočka s myší. Nemáte vodu ještě? Mám vodu, no. Chtěl byste vodu? Nepedlivo, prosím. Takhle, máme tady jednu, buď tu, anebo nic. Máme tady krauzinádu, ta je velmi bio. Krauzináda s nízkolem. No, ta je bez bublinek. A tamhle je když tak úplně čistá voda, ta bude vlahá asi už. A tohle je moc dobrý. Že jo? Jo, vy dudáte ještě s oběma ručičkama. Moc si to vzal do obou toho. Když vidím, že má něco nějakou příchuť, tak jsou si vychutnat. A když si věci vychutnávám, tak jich to oběma rukama. Jo, takhle, tak to já nevěděl. Jo, takhle, tak je šikovné, no. Jo, takhle, a chutná to líp, ale. Je to takový, mně přijde, že vás to tak jako trochu teleportuje zpátky. Ne? Nemáte takový ten pocit, jako že jste najednou taky tak trošku takový? Ne, já čekám, že na mě hodí povijan někdo dokonce. Že dostanu dudana a povijáno jako... A není to příjemný jako pocit? Jako je, tom, ne, je to takhle. Je to ještě trošku... máte nějaký... Vy jste zajímavý člověk, já jsem rád, že jste přišel tohleto. Děkuji moc. Tak jste přišel, boss, teď jsem se naučil tohle, co ještě máme? Přemýšlím teďka, jako něco rychle, jo? Co by, jako by vás rychle vrátilo zpátky? Nebo... Nevrátilo zpátky, já nikam nejedu, ale... Nějaký dobrý nápad, tak bosej, to je taková zvláštnost. Bosej, jasný, to vám nechám, okay. Ale tohle mě zaujalo hromu. A normální jídlo, jíte jak, taky nějak jinak? Já nevím, co považujete za normální jídlo. No tak my to, když si bereme ty kovový nářadí, ten nůž, vidličku a máme třeba maso. Wow, to jste docela... Wow, je to... Jde to samo úplně. Yes, tak u jídla, já jsem byl taky... Ne, u jídla, že... jídla, ne? Člověk, já jsem se jako, pokud jde o jídlo, no. Obecně, ano. Tak, taky, samozřejmě, jak říkáte, nůž, vidlička a tedy. Ale jeden můj kámoš, který je vlastně napůl z druhé ciziny, Sinra se jmenuje, tak mě vzal k sobě domů, do Malajzie, a tam vlastně dějí všechno rukama. A já tam jsme žrali se s kamenem rukama už před 30 lety, jako. No tak potom, vy jste se ptal jako na to, co dalšího, tak jako, no ne, když to, říkáte to... jako příbory a takhle, tak říkám jako, že je fajn někdy jako jíst ty věci rukama, že to má jako úplně jiný pocit. Tak jako tohleto, tak když potom jako třeba jíte věci, které normálně nejíte rukama, jako třeba rejži, omáčku a takhle, když to jako naberete vlastně do takovýhle jako městičky si jako rukový, tak je to úplně jiná chuť, já vím, úplně jiný to pocit. Taky, je taky to děláte, no, tak pádem, tak vás už nepřekvapí. No ale tak to je nouzový, když najdu příbory, jak to žeru rukou. No já právě... Ale já myslel nějakou takovou, jako to, tady můžu pít, no jak budu chtít, a já budu pít jako Kristobal. Tak stejný to u jídla právě, to si říkám. A myslím si, myslím, nemáte... dalšího ještě. Třeba, a jídlo, koušete to sousto normálně nebo do strany? OK, když jsme toho kámoši třeba říkají, že koušu až moc ty věci. Jo, vy jste takový kousavý. Já jsem taky kousavý, já jsem 100% vždycky nejpomalejší člověk, co to bude kousat. Jo, a třeba oběd vám trvá jak dlouho? Nejdýl, to záleží, já samozřejmě potom... Wow! Jezdíte s autem? Teď už třeba moc ne, ale dřív jsem jezdil hodně. Non-stop. Jo, a proč teď nem? Nebaví vás to? Já nechci, aby to znělo blbě, ale třeba teďka už, když jakoby někam potřebuji s autem, tak už většinou jsou nějaký lidi, kteří mi s tím pomůžou a tak se třeba můžu soustředit přitom na jiné věci. Nevím, dělat maily, dělat songy. A co máte nejradši z těch sociálních sítí? To je něco mezi pitím a potápěním. To mě baví. Je to takový jenom vaše, že? Je to takový jako ten... No, mluvte, ať můžu být chvíli ve sklenici. OK. Tak nejvíc mě baví asi ten Instagram. Je to tam taky jako, že tam je všechno možný. Jsou tam různý druhy komunikace, různý druhy vlastně rychlosti, jak tu zprávu nebo ten obsah k těm lidem dostat. Takže asi odpovídáte jim? Jak se dá, samozřejmě ne vždycky to jde, ale tak třeba večer, když nebudu spát, tak procházím to a... Pracujete s tím? Pracuji s tím. Tak já mám pro vás, paní Semková, takový zajímavý úkol, který může mít obrovský dopad. A teďko, jak se můžu ptát? Můžu se ptát? Česky.
slovensky. A i slovensky. Ne, to já nemyslel. Já myslel, jestli to může být jako otevřená otázka, jestli můžu říct, bude tam Luděk nebo Marcela, vy řeknete Marcela, nebo jestli se můžu ptát, bude tam Luděk a vy řeknete ano, ne. Spíš to jednodušší. Já to nechám na vás. Vy to necháte na mě? Ano. Tu otázku si položte, jako chcete. Jo. Já vám na ňu ať vyhraje kdokoliv. Máme málo strán. Málo strán, že jo? Na vítězovu. No ne, ale tak co bychom si ještě dali? Co byste doporučila? Co bychom si mohli švihnout jako volbičku? Takovou? On to nesmí být moc dlouho, ne, že jo? Nesmí to být, no tak ty volby, ty by byly dlouhé. No ne, ty jsou no, za chvíli. No já vím, ale kým bychom ty straničky všechny. Jo, takhle to nebudeme tady dělat. To ne. A můžete udělat, kdo vyhraje, z toho nepoznáme. To bychom se museli ptát, jestli vyhraje. Právě, že bychom museli aspoň nějakou trojkoalici vytvořit a opýtat se, či je to schodné, alebo ne. To ne, to my to tady vymyslíme, my se o toho nadskou. No tak právě. Oni to zajtra si pozru v televizi a něco na Slovensku, co bychom předpověděli. No teraz tam má pan prezident také nějaké vratké pozice. No on nemá, oni po něm jdou, že no, jo. No právě, no. Však já jsem to povedala tak jako na on je dobrý prezident, ale jo, jdou no, po něm. Ako no. Pro koho? Tak se podíváme, jak to jemu dopadne Kiskovi. No. No. Královna poháru zase chlast, no. Ne? Pozrite se. No, no, má to tam všelijaké. Víte, že to ustojí? Rytíř holí, tady ano, to vypadá dobře. Ten, tady je to hnusňoučký, že jo? Tyto tři jsou hnusňoučké. Fakt je jo. Na něj kladený nápor, vysloveně on si to až moc berie a to, ale tuto někdo mu pomůže a podrží ho a ustojí to. No, tak to je dobrá zpráva. Je to dobrá zpráva. No, já pracujem. A proč myslíte, že je ambiciózní? No, lebo je to baran. Že to je baran? No. Jo, berani jsou ambiciozní. Okay. Jako to zvíře nevypadá ambiciozní. Já bych se podle toho výzáře vždycky nedržela. Ne? Někdy lidi klamou tělom. To já vím, ale lev je krásný. To mi něco říkejte, no. Mě vodnárke. Jste vodnářka? A víte, že jste... Ty já žeru. Že jsem opolo... Granějkama, alebo k obědu. No tak. Víte, že jsme přesně o půl roka rozdělili mezi námi? Jo, mm-hmm. To si doma takhle studovala domácí úkol? Ano, ano, of course. Of course. Pojďte bez udělat tady, děláme tady pro národ věžbu, hele, takže... No, to už je lev. To je lev, jo? Lev. Takový lvíček, ne? Lvíček, no, začínajúci lvíček. A dostal. Takový siamáček. To ještě nevyvinuté. Ano, no. Ještě. Ano, to máte vy, to vy jste přesně. Já slyšel panda. Panna. Ne, pana. Muž panna je logický nezmysl. No, ako může být dneska panna? Už tak ne. Ano, to je pravda. Dneska už ale tak to, ne. Já to tak vnímám, že jo, muž panna. To nemusí tebe jako puntičkářka. On tak někdy mi to tak jako... A jak si děláte toho prezidenta? Prosím? Toho prezidenta, jak si děláte tu budoucnost toho prezidenta? Jak si dělám budoucnost toho prezidenta? Odpovídejte, když se na něco ptáte. Nebo si mi pohledáte, že si tu budoucnost jako... robíte sám. No, tak takhle. Ako si robíte budoucnost jak prezidenta? Jak si teda mě zajímalo? No, tak, já. Wow. No, tak já doufám a myslím, že si tu budoucnost prezidenta robí všichni, to si robí národ no, a sami si no. Vybíráme, koho si zvolíme. No vy jste no. Diplomat rodiny úplně. Nejsem normál, to je to tak, ano, jak to je. Přesně tak to je v ústave, no. Můžeme si... Teď už prezidenty dělat nebude. A můžeme si zkusit volby teda ještě? Jo, to už jsem dělala. Parlamentní, jo? Jak to vypadá? Blbě. Jo. Lindo, chcete něco? Vědět. Jo? Já jenom doufám, že jste podvodnice. Bene, wow. Já nemám rád tohleto. Nemyslím jako, že vás, ale obecně, ale jako, že nemám moc rád vykládání karet a tohleto. Já mám rád, to není vykládání karet, my tady určujeme budoucnost. Já si ji rád dělám sám, takže já tyhle ty věci nemám rád. Mm.